Takže pro každého, kdo miluje pletení nebo háčkování, ten pocit určitě zná. Hledání toho pravého místa, kde každý nový projekt vlastně začíná. No a přesně takovým místem je moje galanterka. Pojďme se mrknout, co všechno tenhle online ráj pro tvořivé ruce vlastně skrývá. Všechno to začíná stejně, že ano? V hlavě je nápad, nějaká ta tvůrčí jiskra, co prostě musí ven. Ale hned potom přijde ta realita. Kde seženu přesně tu přízi, co si představuju, kde najdu ten správný materiál, aby se z toho nápadu stalo něco skutečného. No a přesně pro tyhle chvíle je tu moje galanterka. Je to vlastně taková odpověď pro všechny kreativce a nadšence, co nechtějí ztrácet čas hledáním a chtějí se rovnou pustit do práce. Dobře, pojďme rovnou k tomu nejdůležitějšímu. K srdci celého obchodu. A tím je, jasně, příze. Bez ní by to prostě nešlo. Je to absolutní základ pro každého, kdo se pustí do pletení nebo háčkování. A co je super, je to, jak je všechno chytře roztříděné, takže se nestane, že by se člověk v té nabídce ztratil. Hledá se lehoučká bavlna na letní top, nebo naopak něco teplého, třeba alpaka na zimní šálu. Žádný problém. A co teprve ty efektní příze, střapaté, vícebarevné, ty dodají každému kousku ten správný šmrnc. A všechno je to na pár kliknutí. Ale není to jen o materiálech. Ten výběr značek je fakt neuvěřitelný. Najdeme tu osvědčené klasiky, které zná každý, ale i různé speciálky, o kterých jsme možná ani neslyšeli. A právě tyhle speciality dokážou z obyčejného svetru udělat naprosto unikátní kousek. Jenže skvělý projekt to není jenom příze, že? Aby byl výsledek opravdu dokonalý, je k tomu potřeba taky to správné nářadíčko a všechny ty drobnosti okolo. Celý sortiment tady stojí na 4 hlavních pilířích. Samozřejmě příze, o té už byla řeč, pak klasická galantérie, různé pomůcky a to je zajímavé, speciální věci pro tvorbu postaviček. Díky tomu je to obchod, kde se dá sehnat všechno na jednom místě, od A do Z, od jehlic až po ten poslední knoflík. A ten rozsah je prostě skvělý. Na jedné straně jsou všechny ty klasické věci, co člověk potřebuje. Knoflíky, stuhy, jehlice. A na té druhé, tam jsou ty speciality. Unikátní komponenty, díky kterým třeba vlastnoručně vyrobená hračka najednou ožije. A právě pro ty, kdo tvoří hračky nebo postavičky, je tohle úplnej poklad. Představte si to. Bezpečnostní oči a čumáčky, vlásky, hřasy a dokonce i chrastítka nebo pískátka, co se dají všít dovnitř. Zkrátka všechno, co promění obyčejné klubko příze v postavičku, která má duši. Mít obrovský výběr je sice super, ale to není všechno. To, čím se moje galanterka vážně odlišuje od ostatních, je ten přístup. Celý ten zážitek z nákupu a péče, kterou člověk dostane. V dnešní době, kdy je většina e-shopů taková anonymní, je tohle něco extra. Za celým obchodem totiž stojí konkrétní člověk, Veronika Šiblová. A ona je tam od toho, aby poradila, pomohla, odpověděla na jakýkoliv dotaz. A to dává celému nákupu úplně jiný, takový lidský a přátelský rozměr. A tenhle osobní přístup se pak samozřejmě promítá i do úplně praktických věcí. Zboží je skladem, takže se nečeká. Doručení je rychlé. V Ostravě je dokonce možnost osobního odběru. A jako bonus spousta návodů na háčkování zdarma pro další inspiraci. Prostě všechno je udělané tak, aby byl nákup co nejpohodovější. Jo, a ještě jedna věc, která potěší každého, kdo se pouští do něčeho většího. Doprava zdarma. Jasně, při nákupu nad určitou částku, ale to je prostě pecka. Člověk pak nemusí řešit poštovné a může radši přidat do košíku ještě jedno klubíčko navíc, že? Takže když si to všechno sečteme, moje galanterka vlastně není jenom obchod s vlnou. Je to spíš taková startovací dráha pro fantazii. Místo, kde člověk najde nejenom materiál, ale hlavně spoustu inspirace. A tak, když je tohle všechno na dosah ruky, materiály, nástroje, nápady, zbývá vlastně už jenom jedna jediná otázka. Jaký příběh se teď začne odvíjet pod rukama? Co krásného asi vznikne příště?